Tak já vás krásně a srdečně vítám opět u dalšího výkladu karet na mém kanálu a pojďme se podívat na výklad karet. Výklad karet opět nebude rezonovat s každým z vás, není určen pro každého, ale najde se vždycky své jednotlivce nebo specifickou skupinu. Tak pojďme na to. Tak, já si připravím karty. A vůbec je nevidím. Tak. Tak máme tady se rapise beje. Na nebe vstoupení posuňte se do svého skutečného já. Vzneste se nad temnotou, světlo je zde. Tak. Naděje. A to je vysloveně energie slunce. Wow, to je neskutečný, to je fakt neskutečný. Tak, já cítím jednu věc. A když by nepadla ta karta, možná by ten výklad směřoval úplně někde jinde. Ale tohle člověk fakt nevymyslí. Ten Serapis B je totiž jakoby mužský princip. Posuňte se do svého skutečného já. Vzneste se nad temnotu. Světlo je zde. A tady máme krásně ženský princip. A je to energie slunce. Láska a přijetí. Láska vám náleží. Uvědomte si svou božskou hodnotu. Vybírejte si láskyplné myšlenky. Já definitivně cítím, že toto je výklad o dvou lidech. Pojďme na to trochu víc hlouběji. Tak tady mám karty. Tady mám karty. Pojďme na to. Máme tady smutek. Máme tady zmatek. A máme tady kartu tvořivosti. Tak, pojďme ještě na tarot. Tak já za chvilku kartičky ukážu tak, aby byly dobře vidět. Pro všechny. Dejte mi jenom chvilinku. Máme tady pětku mečů, máme tady desítku mečů, máme tady čtyřku disku, máme tady eso poháru, máme tady dvojku disku a celková energie karet je pětka. Pětka. Ahoj. Tak já si to tady trošku uspořádám, ať to jde lépe vidět, ať v tom není takový zmatek. Tak teď by měly kartičky jít hezky vidět. Úžasné. Tak, pojďme na to. Tady máme mužský princip, tady máme ženský princip. A já to řeknu takhle, mužský princip, nebo řekněme muž. A tady nebyl úplně v souladu za sebou. To znamená, že interakci, kterou tady měla žena s tímhle mužem, a taky jakoby ten muž v podstatě jednal jakoby z nižšího prostě principu. To znamená, nejednal nebo nevkládal do tohohle vztahu, řekněme to, co by vkládat měl. Ale ten člověk nebo ten muž v podstatě operoval na základě jakoby strachu. Jo? Strachu, bloku a v podstatě jakoby ukrytého smutku, který byl zabalen do určité maskulinity. A tak se vám ten člověk mohl prostě zdát
Jo, nebo lidé, kteří by ho tohle muže prostě poznali, tak by si možná řekli, já nevím, jo, je to prostě jako silný chlap, nebo vypadá, jo, silně. Ale tady je víc jakoby určitá jako spirituální mise, jo, kdy ten člověk jednal na základě jakoby protekce, jo, smutku, strachu a strach jakoby ze zrady. Takže ten člověk, řekněme, do tohohle vztahu a vkládal své neautentické já. Protože pokud se jedná o vztahy, tak a do toho vztahu samozřejmě nemůžeme přinášet strach. Jo, protože ten výsledek bude vždycky, řekněme, zmatečný a vždycky bude potom konfliktní. Jo, protože ten člověk, který samozřejmě nedává těch 100% důvěry, 100% lásky, 100% řekněme víry a tak dále a tak dále. Když to tady ta žena, samozřejmě může to být i naopak, jo, aby si tady muži potom neříkali, já takový nejsem, ona byla taková. Jo, takže přehoďte si, jak vám rezonuje. Tady v tomhle výkladu, tady ten ženský princip je plně v souladu se sebou. Jo, je plně v souladu se sebou, do toho vztahu a řekněme investoval 100%. Jo, jak důvěry, i přesto, že se té ženě nemuselo vždycky dít to nejlepší, tak i přesto jakoby s tímto mužem dokázala jakoby věřit. Jo, protože neoperuje tady na základě toho, co bylo, ale toho, co je teď. A já cítím, že tady ta žena do toho jakoby vkládala tu víru, tu důvěru, jo, tu otevřenost. Jo, vybírám si právě ty láskyplné myšlenky, že to může být hezké. Jo, to znamená, že mě minulost neblokuje. Ba naopak, tenhle člověk tohle muže hodně blokoval právě minulost a právě ten modus operandi, jo, je na základě opravdu strachu. Jo, držím se zpátky. A protože vy jste operovali jakoby z čisté víry, optimismu a lásky v současném okamžiku, nezávisle na tom, kolik zrady jsem už třeba prožila. Protože rozpoznám, jo, kdy já miluju prostě autentické. A vy jste to v tomhle člověku jakoby rozpoznali. Jo? Ale ten člověk, jak říkám, je to jako kdyby do tohohle vztahu fakt dával 30% a ještě těch 30% bylo tak jakoby vršeno, jo, úzkostí, možná depresí, staženosti, jakoby bloky a v podstatě jakoby toho člověka ovlivňovalo to, co si prožil ten člověk v minulosti. Jo? A tudíž ten vztah, ať to trvá tady u každého z vás, jak dlouho, nebo jak dlouho ten vztah prostě funguje, nebo žije, existuje, a tak ono to v podstatě potom i částečně, potom i narušovalo jakoby vás. Jo? A protože do tohohle vztahu nebyla vkládaná jakoby 100% víra a 100% jakoby otevřenost. Jo, jeden tady prostě operuje na základě světla, optimismu a víry, že to může být prostě dobré, jako otevřené srdce. Ten druhý tady operuje na základě jakoby tmy. Jo? A v té tmě je limit. V té tmě je určitý, jakoby, já nevím, jo? Takový jako strach plně vyjít na ten povrch. Jo? Takže potom v tom vztahu samozřejmě bylo plno jakoby zmatku. Jo? Plno jakoby odpovědí, plno otazníků, plno stagnace. Protože vám se tady ten muž plně prostě nedokázal otevírat. A vzbudil i ve vás jakoby kolikrát pochybnosti této víry, tohle optimismu, jestli vůbec jakoby konáte správně, jestli je to opravdu ten správný člověk. Jo, a proč, řekněme, jakoby jste na straně tohohle člověka. Jo, proč tam ještě jakoby stále jste, nebo jestli ta vaše víra už třeba není jakoby určitá třeba naiveta. Jo, ale vždycky ve vás byl takový jako pocit, jakoby vědění, nebo prostě jistoty. Jo, i když vám ten člověk málo kdy opravdu dal nějaké pevné nebo silné signály v realitě. Ten muž se vám málo kdy dokázal jakoby otevřít, udělat nějaký kroky. Jo, protože, jak říkám, jakoby nevěřil sám sobě, nevěřil tomu vztahu, jo, protože operoval na základě strachu a láska má samozřejmě vyšší frekvence. Nicméně, co já tady vidím, je, že vy jste v podstatě to slunce,
Tak já si nedokážu, já to zkusím popsat, jak to cítím. Vy tady máte opravdu silnou auru jako bez slunce. Slunce je velice teplé, slunce je životodárné, slunce má schopnost transformovat. A tady ten muž mi přijde jako semínko v temnotě. Jako semínko v temnotě, které je hodně hluboko v této temnotě. A co já vnímám nebo cítím jakoby za procesy, že to slunce, tedy vy, jste velice mocné na procesy růstu tohodle muže. Protože i když je hluboko ponořené v té zemi, v té temnotě, jo, kde jakoby nedosáhne to prostě to slunce, kde není nic vidět, tak já cítím, že i přesto to slunce je tady tak mocné na to semínko, které reprezentuje tady ten muž, že má tu vliv, že jakoby určité kořínky z tohohle semínka v podstatě jakoby se aktivovaly. A to semínko se jakoby transformuje. A já cítím, že vy máte obrovský vliv na tohohle člověka. Protože mohli jste s tímhle člověkem být rok, dva, tři, pět, šest, jo, nedokážu odhadnout. Ale prostě ten člověk dlouho byl jako semínko v té zemi, jo, to znamená, jakoby nechytlo se. I když vy jste na něho mohli prostě jakoby svítět, jo, kolikrát i vám se třeba stalo, jo, že vaše slunce zalily prostě mraky, bouřka, špatné počasí a tak jste kolikrát nemohli svítět, jo, na tady tohohle muže. Jo, ale přesto, jako byste tam pořád byli. Jo, s tím, že prostě všechno dokážete prostě probudit k životu. A musím říci, že když se na to dívám, jo, odkud to jádro pochází, a kam jste se jakoby dostali, jo, do uliček plných jakoby obav, pochybností a zmatků, tak cítím, že něco se láme. A vy máte blahodárný vliv na tohohle člověka. Protože, jak říkám, v současném okamžiku je to jako kdyby se to semínko konečně jakoby uchytilo a začalo opravdu jakoby vyrůstat své stonky. Jo? A velice brzy já cítím, že toto semínko vystoupne jakoby spoza té země a v podstatě začne se na vás takhle jakoby dívat. To znamená, že ve nějakém bodu vy začnete být jakoby víceméně propojení. Protože pod těmito transformativními procesy já cítím, že ten člověk konečně bude víc opravdu tvořit a operovat ne na základě strachu a limitů nebo bloků, ale tím, že vy jste tam nějakou chvíli a to slunce je opravdu jakoby léčivé. Že ten člověk bude schopný více se prostě otevřít, být více expresivní, být více aktivnější a může konečně být schopný tento muž, jo, nebo i tato žena, a prostě víceméně z upřímné energie hovořit o svých pocitech. A vám to hodně pomůže, jo, k vyčištění těchto jakoby zmatků anebo pochybností, protože i vám se neskutečně uleví. Vy potom budete mít pro toho člověka ještě více třeba pochopení. Jo, ještě více budete prostě jakoby na toho člověka zářit. A čím víc vy budete na toho člověka zářit, tím víc to semínko se samozřejmě už dávno bude transformovat. Ale ten člověk bude více přístupnější a více otevřenější, více expresivnější a vy si tam potom můžete díky tomu v podstatě vyčistit strašně hodně věcí, které v podstatě to, že byl to semínko v té zemi dlouho prostě v temnotě a neměl ten kontakt opravdu jako skutečně s vámi, protože tady nemůžeme říct, že to bylo skutečné napojení. Protože ten člověk nebyl na sebe spirituálně prostě napojený. Jakoby v té misi selhal, protože, jak říkám, jakoby operoval v rámci úzkosti, strachu, minulosti a různých prostě křivd. Jo? A vy máte prostě schopnost tohoto člověka prostě aktivovat, vyléčit, aniž by tam byl nějaký tlak, aniž by tam byl nějaký jako vliv, jo, nucený, ale všechno se bude dít v podstatě tak jako přirozeně.
Jo? A vám to fakt jako neskutečně jakoby pomůže, jo? Protože vy najednou prostě budete vědět, co dělat. Jo? A potom jakoby ten vývoj cítím velice prostě jako spontánní. Jo? Spontánní, nenucený, více expresivnější, jo? Kdy vy jdete v podstatě v tomhle vývoji jste teď ve zmatku. Ale vy jdete do více čistějších a jasnějších energií, kdy nemusíte hádat, co ten druhý myslí, co ten druhý cítí, protože budete konečně schopni o těchto věcech velice jasně, čistě a zřetelně, hlavně upřímně komunikovat. A od této chvíle se teprve počítá vaše skutečné jakoby napojení. Takže až teď mi přijde, že od určitého okamžiku to spojení bude teprve v plenkách. Protože začnete dělat krůčky. Tady se nepočítá, jak dlouho spolu jste. Jo? Nebo co jste si prostě ukázali, neukázali. Tady se ten vztah skutečně počítá od chvíle, kdy ten člověk operuje s důvěrou, s vírou, kdy ho nesvazují a negativní emoce. Jo, kdy je schopný ten člověk, řekněme, komunikovat. Kdy mezi váma nikdy nejsou pochybnosti, nejasnosti, protože ten člověk dokáže sdělit, tohle já teď cítím. A vy jste vždycky v podstatě v jakémsi potvrzení. Jo, vím, jak na tom teď je on a vím díky tomu, jak na tom jsem já. A díky od této chvíle teprve můžete budovat to spojení. Nezávisle na tom, jestli jste spolu 10, 3 nebo 4 roky. Nebo se znáte třeba rok. Jo? Od tohohle okamžiku, kdy on projde právě tu zemí, jakoby přes tu zemi, jo? A půjde z té temnoty do toho světla, od té chvíle se teprve bude rodit to vaše spojení. Jo? Ale cítím, že pro oba to bude velká úleva a že až od této chvíle to může být skutečně spontánní a autentické. Jo, kdy se může pozvolna a ten muž nebo ta žena opravdu otevírat a jednat na základě této frekvence, na základě této energie. Takže dovolím si říct, že máte opravdu obrovskou moc i energie, protože vy jste doslova světlo pro tohodle člověka. Jo, světlo pro tohodle člověka, které se dokázalo transformovat díky vašemu vlivu, je tam prostě metamorfóza. No, ze semínka dlouho v temnotě se stává něco živého, něco produktivního, něco tvořivého, které bude měnit i tu dynamiku mezi váma dvěma. Tak, hodně pěkné. Hodně pěkné, no ale muselo to být tady jako poměrně těžké. Jo, že vám to muselo jako fakt zamotat jakoby hlavu. Hodně hlavu, hodně srdce. Jo, a že jste si kolikrát opravdu už nevěděli jako by rady, jestli ano, zůstat, nezůstat, jestli pokračovat, nepokračovat. Ale vy jste nějaké svoje vnitřní vědění prostě měli. I když vám ten člověk ukazoval kolikrát takové jako nejasné nebo mixní signály. Ale začne se to tady zlepšovat. Tak a to byl dnešní intuitivní výklad karet. A ten si najde přesně ty, kteří to mají slyšet.